Ahoj, dnešní vlog měl být původně velmi jednoduchý. Říkal jsem si, co mě trápí, o čem bych chtěl mluvit, co je bodýskou společnosti, která bude určitě všechny zajímat. A když jsem si myslel všechny, tak jsem tím myslel alespoň jednoho dalšího člověka kromě mě. No a na mysl mi přišlo vzdělání. A tak tady teď sedím a říkám si, že bych měl mluvit o vzdělání. V zásadě by to neměla být žádná potíž. Ve vzdělání je spousta problémů, o kterých se dá mluvit. No jo, jenže je tam taková spousta problémů, o kterých se dá mluvit, že vlastně moc nevím, kde začít. No ale vezměme to po pořadě. No a začněme od zdola. Přeskočíme školku, protože školka je nezajímavá, ačkoliv by bylo mnohem zajímavější, kdyby byla zajímavá. To dává samo o sobě docela smysl. No a pak máme základní školu. To má nějaký nižší a vyšší stupeň, pak máme ještě střední školu. A já si myslím, že bychom je měli všechny spát dohromady. Jo, jasně, dětem na základní škole se vykládá, no jo, až půjdete na tu střední školu, tak to bude úplně o něčem jiným. Stejně jako se lidem na střední škole říká, no jo, až půjdete na tu vysokou školu, tak to bude úplně o něčem jiným. A ono to zase tak jiný není. Ale o tom později. Na základních a středních školách by se určitě dala najít spousta problémů, kterými bychom se tady mohli probírat a zaobírat. Největším problémem, který podle mě mají žáci a studenti základních a středních škol, je stigmatizace chyby. Proč chodíme do školy? Otázka poměrně jednoduchá. Chodíme tam, abychom se něčemu naučili. Dá se teda předpokládat, že když tam jdeme, tak už to budeme vědět? Nedá. No jo, ale co když se to už učilo? A teď se vás tam někdo ptá. Jsou v zásadě tři možnosti. Buď to víte, tak mu to řeknete. Nebo to nevíte, tak na něj budete koulet očima. A nebo to možná víte, a co uděláte potom? No většina lidí to neřekne, protože to nebezpečí chyby je mnohem horší než nic. Zámkování už dávno není nějaká zpětná vazba, kterou by mohl někdo přijímat jako objektivní zhodnocení svých výkonů. Zámkování je forma, jak někoho odměnit anebo potrestat. Ačkoliv by to mohlo někomu splývat dohromady, tak to není to samý. Zpětná vazba není o odměně a o trestu. Zpětná vazba je o tom, dát někomu doopravdy vědět, jak si vedl, jak se mu to daří, co by mohl zlepšit. No jo, ale zámky opravdu už dneska jsou spíš způsob, jak někoho buď to odměnit za to, že se dobře učí, nebo potrestat za to, že se dostatečně neučil, nebo že není dost chytrej, nebo že prostě tohle není zrovna jeho šále kávy. A teď tady nechci říkat, že by lidi, kteří nejsou moc dobrý na nějaký předmět, měli být v tom předmětu hodnocený nějak jinak než ty ostatní. Protože doopravdy to není o tom, že někdo má mozek na diák a někdo na matiku a někdo na češtinu. Ohánět se nějakou genetickou predispozicí není si jiného než výmluva, tam to vím. Buďme k sobě upřímní. Na druhou stranu takový systém, kde nikdo nemůže udělat krok do neznáma, protože když udělá a nepodaří se to, tak nejen, že se mu to nepodaří, ale ještě ho někdo jiný potrestá, vychovává nutně lidi, kteří nejsou schopni řešit problémy, o kterých nikdy nic nenaučil. A od toho tam ta škola je, aby tam lidi mohli dělat chyby. Škola je to cvičiště, na kterém můžete dělat chyby, aby vám potom na bojišti bylo lehko. Samozřejmě nemám na to všechno řešení. Já si myslím, že je opravdu důležitý, abychom nezabíjeli v lidech jejich kreativitu, jejich schopnost kreativně uvažovat. Místo papouškování učebnic a učitelů, opravdu pochybovat nad znalostmi, které mají, tak dosáhnout jejich opravdového poznání. Zkoušet věci. Co když se to nepovede? Se neděje, jedeme dál, proto jsme ve škole. Dokud to bude tak, tak budou si z základních a středních škol odcházet lidi, kteří neumí nějak kriticky uvažovat a neumí nějak kreativně uvažovat. A to jsou podle mě dva nejdůležitější způsoby uvažování, který dneska člověk potřebuje. Protože informace si můžeme najít úplně kdekoliv, ale to, jak je zpracujete, to je to důležitý. No takže to je všechno k základním a středním školám. Na ty vysoký jsme se zatím nedostali, takže si to prozatím nechávám na některý z budoucích vlogů. Nebudu muset vymýšlet téma. Jaký máte zkušenosti vy ze školy, ze školy vašich dětí? O můj bože, že by následoval někdo, kdo má děti. Tak nám to každopádně sdělte v komentářích nebo na Facebooku. A pokud se vám líbilo, co jsem tady říkal, tak to někomu nazdílejte. No a nebo se podívejte na některý z předchozích videí. A pak třeba please subscribe. Takže zatím se mějte, nebuďte in, buďte out.